Jaj. Jsem tě našel. Dobré ráno všem. Den číslo 7. Únava veliká, došlo už i na to, že beru doping. Dal jsem si brufen, protože mě bolí noha. A protože jsme včera byli v přírodě, tak dneska zůstáváme ve městě. Ale protože ve městě je hodně lidí, tak my zůstáváme na místě, kde je také hodně lidí, ale tyhle ty lidi už vám nešlapou po nohách. Tyhle ty lidi tady hezky takhle spinkají, odpočívají. Takže jsme na hřbitově. Já jsem se ráno učil ten název, ale to nejde vyslovit, fakt ne. Takže to vám neřeknu, jak se ten hřbitov jmenuje. Ale je to velký lesní hřbitov ve Stockholmu. Je dokonce chráněný UNESCOem. A je to velká atrakce a má to na délku asi 4 kilometry, dokonce tady jezdí i autobus. Ale tím asi nepojedeme. A teď jsme právě v židovské části. No a jdeme si to projít. Co já si tady vyberu? Jo, aha, Auschwitz, Treblinka. Jo, aha. Jo. Takže to jsou asi, ale jak to, že Švédi byli neutrální, jak se ty lidi ze Švédska dostali do těch koncentráků. Tak si všimněte, že Šárka opět krade kamínky. Vždycky je krade na pláži, ale protože tady žádný pláže nejsou, tak se bere na hřbitově kamínek, který si Židi dávají na hrobečky. Jaj. Lublin, Stockholm. Jo? Tak se spousta z nich vlastně zachránilo tím, že jsem asi utekli před válkou. Takže ten hřbitov je společný pro různé víry, ale zase jenom od samcať po samcať, jo. Teď vlastně opouštíme teda tu židovskou část. A aby se nám tady nepoprali ty neboštíci, tak tady mají udělaný plot a bránu. A tady už jsme zase v křesťanské části. A paní jede na kole. Tak oni fakt to mají rozdělený, ten hřbitov je rozdělený na jednotlivé části. Tady je pravoslavná, spousta ruských jmen, řeckých. Sestry, jedna umřela v 42 letech a druhá ještě dřív. A dokonce i v azbuce. Tak tady má paní Anelie i fotku svého papouška. Jaj. 60, 40, 62 let. No tak vidíš to. Doufám, že tam jsou spolu šťastní. No, tak fakt jsem nekecal. Tady jezdí autobusy. Ale jenom sobota, neděle. Tady dole je taková deska, kam si můžete dát cedulku s jménem. A pak tady vlastně máte takové místo, kde můžete si sednout a vzpomínat. Tady ty věci tady slouží k tomu, abyste tam vlastně dali
kytky, jako jsou tamhle dole. A Šárka už zase něco bere. Ježišmarja. Nás bude mezinárodní ostuda. Jdeme. Dáš tam vodu. Tam dáš kytka. Jaj, tak to je na kytky. Mhm. No, tak to má hezky udělaný. Jo, a tam dávají i plišáci. To je docela zapíšnutá. Jo. No, Hezky. hezký to bylo. To je na kytky, ne asi. Mhm. A na kamínky. No, kamínky. Hele, puky, Ty na svíčky. to je dobrý. Hele, a tady to má už ty. To je na puky. To je přesně dělaný na puky. Kaple vzkříšení byla slavnostně otevřena v roce 1925 a navrhl ji Sigurd Leverent, který vytvořil klasický chrám uprostřed lesa. Design je strohý s propracovanými detaily. Předsíň nesená sloupy slouží jako kulisa pro stezku 7 studní. Kaple dostala své jméno podle sochy ve štítu předsíně, kterou podepsal Ivar Jonsson. Tak tady máme návštěvnický centrum. Víš o tom něco, Šárko, zajímavého? Zeleně natřená hospodářská budova se 4 špičatými střechami byla postavena v letech 1922 až 23 jako budova pro personál a služby podle výkresů Gunnara Asplunda. Byla rozdělena na ženskou a mužskou část s kuchyněmi, jídelnami a řadami šaten. Od roku 1998 slouží budova jako návštěvnické centrum, místo pro informace o lokalitě světového dědictví a jejich tvůrcích. Děkuju, Šárko. To už to docela hodně. Studnici vědomostí. No jo. Kam ty na to chodíš, děvče? No, na hřbitově můžete jezdit na kole nebo si jít zaběhat. Tady jsme narazili na další kapli. Šárko, nevíš náhodou o té kapli něco? Ano, Petře, vím. Lesní kapli navrhl Gunnar Asplund a byla postavena v letech 1919 až 1920 jako první z 5 kaplí na lesním hřbitově. Strmá šindelová střecha budovy se krčí pod vysokými vědlemi a borovicemi. Nad vchodem se znáší socha Anděla smrti. Ukaž tady. Od Karla Mileho. Kaple je obehnána zdí, podobně jako staré venkovské kostely. Hned vedle kaple se nachází nárnice, koncipovaná jako obyčejný podzemní sklep. Tak tady jde podzemí. Srnka nás má úplně v paži. No. Tady takhle vedle kaple. Dejte Skogský Garden, který na začátku minulého století vytvořili architekti Erik Gunnar Asplund a Sigurd Leverent. V roce 1994 byl Skogský Garden zapsán na seznam světového dědictví UNESCO jako vynikající příklad toho, jak se architektura a navržená krajina propojily v jeden celek. Nachází se zde něco málo přes 100 000 hrobů a v 5 kaplích se každoročně koná více než 2000 pohřebních obřadů. Děkujeme vám za váš ohleduplný a respektný pobyt zde. Takže ze hřbitova už jsme pryč a rychlým přesunem 2x metro, 2x autobus jsme se dostali k Nordickému muzeu. Ta stavba je monumentální, kde se dozvíme něco o historii severských národů. Tak snad tam bude málo lidí a budou mít dobrou kávu a něco k snědku. Co máš dobrého, Šárko? Já mám nějakou takovou čokoládovou věc. A A máš docela dost kostiček cukru. cukr,
kostička. Kytičky dáme. Velká. Jsem si myslel, že je umělej a není. Tak jsme zase na dalším hřbitově. Už si začínám myslet, že máme nějakou úchylku. Ale museli jsme si udělat přestávku v muzeu, protože se nám začala motat hlava. Bylo tam hodně lidí, tak se jdeme ven vydejchat. A za muzeem je parčík se hřbitovem, tak jsme tady poseděli. Támhle vidíte muzeum. Šárka pozoruje muzeum. A protože jsme viděli film, tak jsme chytrý a víme, že si to muzeum kdo si vydupal ze země. Tam je taky prasklou střechu. A tam mají prasklou střechu, ale nevím, že to není to, tam jsme nebyli, nevím, možná se tam dostaneme ještě. Takže to muzeum stavili vlastně na přelomu 19. a 20. století a stavili ho 19 let. Celé jim to trvalo. Kteří byli ponecháni venku, aby hlídali farmu, však byli v nebezpečí, že se stanou kořistí vodní. Tak dobré odpoledne, skoro podvečer. Máme návštěvu muzea za sebou. Tady jsme si našli štěrnohého kamaráda. Přítulnej, hodnej. Ke starším lidem vhodný. Takovej ťuňťa to je. My jsme teďka tady byli v tom nordickém muzeu. A nám se stala taková nehezká, nepěkná věc. Nám se tam udělalo špatně. Tam bylo tolik lidí, že jsme museli jít pryč, že jsme se museli projít. A já vám řeknu, že pochodování se stanem,
Turecku to byla sranda, ale pobyt ve Stockholmu, to je peklo. My jsme unavení šíleně, teď je 4:45. Plán máme, že jedeme už domů a nikam nepůjdeme a musíme se vyspat. Večerní program je zrušen. Zrušen, všechno, nic neplatí a zítra se vám ozveme. Ještě se podívejte na fotky, které nefotila Šárka. Má to hezké.